Ahoj, lidé dobří. Pamatujete si, jak se v nádražních bufetech prodávaly smaženky? No, tak. Já je milovala. Možná, že někde by se ještě našel stánek, kde by je mohli mít. No, ale já už jsem je nikde neviděla. Ono to tam bylo sice na normálně běžném chlebu. Já si to vylepším, protože já miluju topinky, tak já si to udělám na topinku. Tak, topinka je hotová. Tak, moc li tam toho dáme. To by mohlo stačit. Tak, zmírnila jsem plotinku. A opět, jak to dělávám, přiklopím pokličkou, ať jde teplo i z vrchu. Někdo rád nedodělanější, někdo rád dodělanější, to je na každém z vás, jak si tu omeletku připravíte. No a ten talíř s tou topinkou si nechám tady u tepla. Tak. Ještě si to vajíčko trochu posolím. No už je to skoro hotovo, už tomu moc nechybí. Někdo si dá pepř. Já ne. No. Tak už jsem vás zase ošidila, jak přendávám tu omeletku na topinku. Tady jsem dala hořtici, kečup, teď rajčátko, papriku. Ještě mám tady cibuli, ta tam taky patří bejt. Tak. No.
máme smaženku hotovou. Moc mě to mrzí, že jsem zase neměla zapnutou kameru, když jsem tu kompletaci celou prováděla. Tak. A tohle je smaženka na způsob těch, co prodávali ve stáncích na nádraží. Tak, smaženka se jí rukou, ta se nejí příborem, ale ubrousek na ruce, ten tady máme. Dobrou chuť!